Ahoj přátelé, tak vás tady opět vítám. Dneska se jedu trošku osurfisovat s motorkou. Jedu za Břeťou, upravíme tu zadní brzdu a pak z největší pravděpodobností se dojedu podívat na ty rozhledny. V Lovosicích u zámečku a pak tady u těch Dubiček. Samozřejmě jsem zase zapomněl, jak se to jmenuje. Ale to je tak plán na dnešní den a třeba stihneme i doma v oběd. Protože je středa, kolik je, 8:45, teplo po nějakých 11 stupňů. Dneska má být takový krásný teplo. Tak i kdybych nejel za Břeťou na ten servis, tak určitě bych se jel někam projet. Vzal bych možná dokonce ten velký okruh, co mám naplánovaný na ty 4 hodiny, jak jsem říkal včera. Ale tohle já potřebuji opravit, jsem rád, že Břeťa má čas, takže rád za ním zajedu. Mám tam být na 9:00, zatím mi kamarád Tom ukazuje, že tam budu v 9:06. Uvidíme, v kolik dorazíme. A samozřejmě to neženu, jedu tady normálně přes vesničky okreskama, žádná dálnice, nic. Kdybych chtěl, tak to můžu vzít na Teplice prostě po dálnici a jsem tam hned, ale to se mi nechce. A tady máme pomník Přemysla Horáče. Muzeum. A není to krásně? Lídek toho dá. Mechanik při práci. Co to? Víš, co, musím všechno zdokumentovat. Musíš, nevlázni. A hlavně toho tvýho tady ďábla, ty vado. Bílýho. Mě chtěl tady zežrat. Jo, trošku, ale vždycky jenom o kousek. A když je to mrtvý, tak už to zahodí. Jo. No, to je jasný. Takže ona vždycky, takové, co to hejme, tak je to. Upravenou tu zadní brzdu o Břeťi. Těmu mu moc děkuju ještě jednou. No a teď se jedem podívat teda na ty rozhledny. Nejdřív vemem tu Lovosickou a pak ten Radejčín. Doufám, že se k té Radejčínský dostanu co nejblíž, abych nemusel nějak extra šlapat pešo. Projekty Lovosický se dá dojet až přímo k ní. Takže se tady trošku jako svezeme. To je nádherně. 17 stupňů mi to ukazuje. Úžasný počasíčko.
Hezký kostel tam. Vypadá, že má ještě dřevěnou tu zvonici. Tak, máme to naťukaný, upravený pořadí zastávek. A jedeme nejdřív do těch Lovosic. Jak je hezky vidět ten Lovos tady odsud. Jak se tady tyčí. Tak se blížíme prvně do Zvedně. U zámečku v Lovosicích. A už je tady před náma. Hezká. Tak jsme tu. Lovosice u zámečku. Je hlídka. Tak se jdeme na ní juknout. Je super na tyhle místa jezdit takhle v pracovní době. Když tu nejsou žádný rodiny s dětma, to se mně líbí. Mít to sám pro sebe. Krásně Lovoš. Labe, tam mají přístaviště. Hezký to tu je. Pěkně se to vybral rádi. Pojedeme ještě na to jedno rozhledno, jestli se k ní dostaneme a pojedeme domů na obídek. Zámeček. Tady je nějaký kafíčko, nevím, jestli tam je restaurace nějaká. Ale platit můžete pouze hotovostí, koukám. Žádný karty. Ještě krásně, tady z té strany Lovoš. Tamhle je vidět ta rozhledna. Tady by měla být tahle cesta, kterou bychom se tam mohli dostat. Uvidíme, jestli to půjde tady po té cestě. Co říkal, všechno jde, když se chce. Jo, tady, aha. Čekej, kudy? Tady je pole, se podívám ještě tady dolů. Ne. No, možná jo.
přece musí být nějaká cesta, ty vole. Tak se jdeme podívat na Radičínskou rozhlednu, ale uvidíme, jestli vůbec bude otevřená. Zatím to tak nevypadá. Cesta k ní je bohužel jenom pěší. Protože tady to pole nebo tu louku rozorali, ale nevypadá to, že by byla otevřená. Je. Branka je vysazená. Tak se jdeme podívat nahoru. Promotorku jsem nechal tamhle. Ale i takhle je tady výhled hezký. 375 metrů nad mořem. Ani tady není napsáno, jak je vysoká. Třeba to bude nahoře. Tak jsem si vyfunil 96 chodů. Ale stojí to za to. Ten rozhled tady do krajiny je krásný. Krom teda hluku z té dálnice. A je to český středohoří tady vidět. Tamhle. Tam. Ne, tam. Říp. V dálni se dívej. Kamenolom. Hezký je to. A zase jsme tu úplně sami. To je divný. No, kdybych to vzal. Nevidím na to. Tady tou cestou, tak bych dojel asi až sem. A tak to, jsme se trošku prošli. No a to je z dnešních toulek kolem úlu asi vše. To tady zabalím a pojedu domů. Mějte se hezky a čekám na další oteplení, abych mohl zase vyrazit. Čau. To nezdá, ale ono to trošku klouže na té trávě. Rád trávu. Tak když na to člověk fakt nemá gumy. Fuj. Ty vole, fuj. Tak teď jsem se teda lékal. Když jsem viděl, jak se válím.
štěstí, že máme v plánu zajet teda ještě na Myčku. A pak, že to nebude prča ještě ke konci. Bělá a pěkná. Tak tímto se s váma asi dneska loučím. Tak se fakt mějte hezky a pokud je hezky, tak jezděte, ať vám zbývají kilometry. Ahoj.